Mimoňský masopust, jitrnice, jelítka, gulášek, točené pivo, ale také kouzelné makované koblížky z medvědího košíku, stánky s uměleckým zbožím a atrakcemi pro děti. V tomto duchu začal Mimoňský masopust na náměstí 1. máje, poslední únorovou sobotu. V čase odpoledním pak byl průvod masek Vírovou a Malou ulicí. A že bylo nač se dívat, co obdivovat. Fantazie dětí i dospělých zasloužila uznání přihlížejících. Dále pak na otevřeném pódiu zazněly mimo jiné masopustní lidové písničky v podání dětí pod vedením Jiřího Chudoby. Na dojmy z masopustu jsme se namátkově ptali návštěvníků, kterým byl položen i malý masopustní kvíz. Tak, dobrý den, děvčata. Tak, jak se vám líbí na lesním masopustu? Je úplně bombově, pecka to tady je. Tak, já se tě zeptám, jo, mám takový masopustní kvíz, záleží, jak jsi zdatná. Tak, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice. Zajímá mě, jak se jmenuje ta oblast, ve které se odehrává. Je to buď to Benecko, nebo je to Mimoňsko, a nebo je to Hlinecko. Můžou ti tady kamarádky pomoct, to je jasný? Mimoňsko. Mimoňsko. Že by bylo Mimoň na seznamu UNESCO? Ne, tam není. To určitě ne. Takže Benecko, Mimoňsko, Hlinecko. Benecko. Tak je to Hlinecko. Ne, Německo, ne, Hlinecko. Tak, jdeme dál, jo. Druhá otázka, děvčata. Tipněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách. Je to buď to 18. století, nebo je to 13. století, a nebo je to 20. století? 17. 17. To nebylo na výběr. 13, 18, 20. 13. Tak je to 13. Dobře, jak nějak. Tak a poslední otázka. Kolikátý ročník je letos mimo ní masopustu? Buď to druhý, třetí, anebo čtvrtý? Dvakrát. Dvakrát. Tak je to třikrát. Tak. To si tady asi jednou chyběla. Tak. Takže díky a hezkou zábavu. Tak, dobrý den, jak se vám líbí na mimoňském masopustu? No prima, čovětky, to je jak Amerika, no je, to se to je prima. Kam se hrabou? Tak, dobrý den, přátelé, zeptám se, jak se vám líbí dnešní letošní mimoňský masopust? Pivo, chudák, dneska se mi to velice líbí, samozřejmě. Co tobě? A je tady málo lidí. Tak. Dobrý den, můžu se vás zeptat, jak se vám líbí mimoňský masopust? Moc. Dobrý den, můžu se zeptat, jak se vám líbí mimoňský masopust? No, hezký, vynikající je guláš tady, si dejte pánu. Tak, to jsme rádi. A my jsme si pro vás i letos připravili masopustní kvíz, takže já vám dám takové tři lehké otázky, na které si zkusíte tipnout, nebo budete vidět odpovědi. Takže, zeptám se. Na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice a já se ptám, z jaké oblasti ten průvod je. Buď to je to Benecko, nebo je to Mimoňsko, a nebo je to Hlinecko? No, já si myslím, že to je Hlinecko. Ano, to je správně. Druhá otázka. Tipněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách. Je to buď to 18. století, nebo je to 13. století, a nebo 20. Já bych řekl to 18. století. Tak je to dokonce už 13.
Dokonce ty první zmínky jakoby o masopustu jsou ještě dříve, nicméně písemné až 13. A kolikátý ročník masopustu v Mimoni se odehrává? Je to buď to druhý, třetí, anebo čtvrtý? Přemyslím, že čtvrtý. Tak je to třetí. Nicméně i tak děkujeme vám a přejeme příjemnou zábavu. Taky, nashledanou. Tak, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice. A já se ptám, v jaké oblasti se ten průvod odehrává. Buď to je to Benecko, nebo Mimoňsko, anebo Hlinecko. No tak, podle je to všechno stejný, nebo tak. No, jenom jeden průvod je ale na seznamu UNESCO. No tak to já nevím tak moc. Tak zkuste si tipnout, Benecko, Mimoňsko, Hlinecko. Tak Mimoňsko, no. Tak těsně vedle, je to na Hlinecku. No to je jako tady odsaď. No, na Hlinecku, to je za rohem. Tak, druhá otázka, jo. Tipněte si, ze kterého století jsou první písemné zmínky o masopustních oslavách. Buď to je to století 18. nebo 13. a nebo 20. No tak to řekni ještě jednou. Takže buď to 18., 13. a nebo 20. 13. Dobře, paráda, správná odpověď. A poslední otázka. Kolikátý ročník mimoňského masopustu je letos? Buď to. Já vám dám možnosti, jo. Druhý, třetí, anebo čtvrtý. No tak čtvrtý, ale podle mě první, protože jsem tady jako... Poprvý. Aha, no jo, tak musíte chodit častěji, no. Letos je už třetí teda. Tak jo, takže díky za rozhovor a přeju příjemnou zábavu. Tak to zase, já... A dobrá, tak za rok, nashledanou. Tak jo. Tak se měj. Patří nově založenému masopustnímu uměleckému tělesu pod vedením a dirigencí Jiřího Kudoby. Můžeme zatleskat ještě jednou, byli to dobrovolníci. Mám pro vás připravený masopustní kvíz, stejně jako loni, takže věřím, že určitě se trefíte. Jsou to lehký tři otázky. Tak, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice. V jaké oblasti se ten průvod odehrává? Já nevím, co myslíš? Benecko, Mimoňsko, Hlinecko. Tak co, tak zkus něco. Mimoňsko. Těsně vedle. Mimoňsko si ještě musí pár let počkat, než tady bude ta tradice, aby se dostala do UNESCO. Je to Hlinecko. Dál, tipněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách, o masopustních rejích. Je to buď to 18. století, nebo je to 13. století, a nebo je to 20. století. A já myslím, že 13. Přesně tak, výborně. A poslední. Kolikátý ročník mimoňského masopustu se odehrává letos? Buď to druhý, nebo třetí, nebo čtvrtý. Třetí. Tak výborně, hezky. No vidíš to, docela to zvládnu. Díky a hezkou zábavu. Jo, čau, čau. Hurá! A záběr na palátku. Tak pojď, budeš tohle vysvětka. Tak, dobrý den, vítejte na masopustu, jak se tady máte dneska? No, tak přišli jsme za zábavou a je tady život docela. Tak, jak se máš, jak se ti líbí na masopustu? Dobře. Tak, a já dám teďka taťkovi pár otázek, můžu? No. Tak, dobře. Tak,
zeptám se, máme tady takový lehký masopustní kvíz. Jednička, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice a já se ptám, v jaké oblasti republiky se odehrává? Je to buď to Benecko, nebo je to Mimoňsko, a nebo je to Hlinecko? No, a Cčko tam není, nebo Dčko tam není, že nevím. Ne, Dčko už ne, Dčko už ne. Takže Benecko, ale asi to nebude správně. Ne, tak Mimoň na UNESCO není, je to Hlinecko. Co? 60, máme už 60. Aha, tak dobrá. Tak, druhá otázka. A typněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách. Buď to 18. století, nebo 13. století, nebo 20. století. 13. Výborně, to je pravda. A kolikátý ročník masopustů je letos v Mimoni? Je to buď to druhý ročník, třetí ročník, anebo čtvrtý ročník. Tak čtvrtý si myslím minimálně. A je to třetí, je to třetí. Nevadí, bodoval jste, díky a přeju příjemnou zábavu. Taky děkuju. Ahoj Lukáši, jak se ti líbí mimoňský masopust? No docela dobře teďka. Tak, to jsme rádi. A my ti teďka dáme masopustní kvíz, jednoduchý tři otázky, jo? Takže, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod v České republice. Mě by zajímalo, v jaké oblasti se ten průvod odehrává. Je to buď to Benecko, nebo je to Mimoňsko, nebo je to Hlinecko? No podle mě Mimoňsko. A tak Mimoňsko to není, ale určitě se tam během pár let rychle dostane. Tak, dvojka. Tipněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách. Je to buď to 18. století, nebo 13. století, a nebo 20. století. No podle mě 18. A těsně vedle, o 5 století, tolerance jsou 4 století, takže to přestřelil o jedno vlastně. Takže je to 13. století. No a poslední otázka, kolikátý ročník masopustů je v Mimoni letos? Buď to druhý, třetí, anebo čtvrtý? No, podle mě druhý. Vofous, je to třetí, Lukáši. Nevadí, příští rok se určitě trefíš. Tak, co máš teďka v plánu dneska? Jak se tady ještě budeš bavit dneska? No tam, bude to co mi pízálko. Tak, můžeš tam určitě soutěžit v soutěžích, co? Jsi soutěžně zdatnej. No to je možná. Tak jo. Nicméně díky za rozhovor a přeju ti hezkýho masopusta. Ahoj. No, tam je tak. Mám, je to tam. Je to tam, Lukáš. Kark. Dobrý den, jak se vám líbí na mimoňském masopustu? Líbí moc. Co? Líbí. Co se říká? Máte výbornou zabíjačku. No to mají voně. Dobrý den, pane starosto, mimoňský masopust v plném proudu. Povězte mi, co dneska čeká, nebo už proběhlo na všechny návštěvníky? No tak v první řadě proběhla taková ta nákupní horečka dopoledne, co se týká zabíjačky, což teda bylo vynikající, kdo nepřišel, o hodně přišel. No pak v jednu hodinu vypuknul to správné šílenství, proběhnul masopustní průvod. No a potom následovaly určitý body programu, který ti lidi znají už je z plakátu. No a probíhají soutěže prakticky o nejhezčí masku, to je, tam jsou ty kategorie, že to je kategorie od nuly, jak říkal pan moderátor, kdo se narodil včera, tak do 7 let a od 7 let potom do 15 a od 15 do 99. No takže já si myslím, že to probíhá velice dobře, já jsem velice rád, že počasí se vydařilo, to je, jak kdybychom si ho objednali, ale jsme se spíš modlili, to nebyla objednávka, vyšlo to nádherně. Já myslím, že lidi se bavějí, je to hezký tady stánku v Obalíno. Mrzutý je to, že nám na poslední chvíli odřekli, atrakce nepřijeli, což teda je jako docela pro ty dětičky takový unfair. Měli jsme problémy s pódem, že napřed řekli, že nepřijeli, pak teda, že mají rozbitý auto, nakonec teda přijeli. Takže to bylo trošičku takový stresový, ale díky počasí a moderátorovi vůbec celému divadlu v pytli, prostě úžasná atmosféra. Všem děkuju, kteří přišli v maskách a já se těším na příští rok zase. Jasně, tak.
Určitě, řezník, můžu říct, že letos teda mají velký zásoby, protože už tady prodávají od rána a já jsem si před chvíličkou dával, jeli to, takže mají hodně. Vy jste tady předával klíč, co to bylo za klíč, komu jste ho předával? Ale tak to je taková prakticky pravidelná hra na všech masopustech, že starosta má předat masopustu klíč od města, aby ty dotyční mohli v tom městě nějakým způsobem řádit, takže jsme předali takový pomyslný klíč, který jim půjčíme na dobu toho dne, aby tady mohli prostě pořádat ty svý trachtace a takový hrátky a popíjet a jíst a tak dále. Snad to není od městský kasy? Ne, to si hlídáme, to si plně pečlivě hlídáme. No a já jsem tady dneska vlastně těm návštěvníkům, některým dával masopustní kvíz, takže já ho dám i vám. Jsou to jednoduché tři otázky, nebojte se, nejhorší určitě nebudete. Tak, na seznamu organizace UNESCO přibyl masopustní průvod České republice. Já se ptám, v jaké oblasti republiky se ten masopustní průvod odehrává. Je to buď to Benecko, nebo je to Mimoňsko, a nebo je to Hlinecko? No Mimoňsko, jasná. No tak, dobře, jasně, ale... Nemůžu kopat proti našim barvám, ne? Budete si muset jako pár spoluobčanů chviličku ještě počkat, než bude Mimoň zapsaná do seznamu UNESCO. Tak, typněte si, ze kterého století jsou první písemné zprávy o masopustních oslavách. 18. století, 13. století, anebo 20. století. Já myslím, že bude 18. No, bylo to už o 5 století dřív, už toho 13. skutečně, no. Dobrý, no. To už měli lidi psát. Tak a poslední, to už budete vidět určitě, kolikátý ročník masopustu je Mimoni? Druhý, třetí, čtvrtý. No třetí. Samozřejmě, výborně. No a my se budeme těšit na ten čtvrtý. Děkujeme a hezkou zábavu. Taky, mějte se hezky, naschle. O hudební část masopustního veselí se postaral Jiří Chudoba s dětmi ze základní umělecké školy v Mimoni a také z pobočky ze Stráže pod Ralskem. Jiří, jaké byly ty přípravy na masopust? No tak přípravy začaly už před Vánoci, kdy jsme se vlastně dohodli, že něco podobného podnikneme i na městě. No a potom jsem sbíral různé písničky a upravil vlastně na tělo zdejším žákům. Odkud jsi čerpal, z jakých sborníků? Tak čerpal jsem hodně ze Sušila a z chodských národních sborníků, jsou to všechno národní písničky, lidové, zprostonárodní. A velkým přínosem je pro mě spolupráce s panem Miroslavem Sekáčem, který má Karmínu, to je soubor historických nástrojů a ten mi hodně pomohl s výběrem písniček. Já musím říci, že některé texty jsou opravdu peprné. Jak se s tím vyrovnali děti? Líbily se jim písničky? Pro ně to je velká motivace zaspívat si taky něco jiného než jenom slušné věci. Jiří, ta spolupráce byla poměrně náročná, protože jste museli skloubit zkoušky s dětmi ze základní umělecké školy v Mimoni a také z pobočky. Jak to fungovalo? Spolupráce je vždycky náročná jenom teoreticky, protože zde máme spoustu obětavých učitelek, jako například Martina Vítková a Regina Krchňáková, kteří s dětmi cvičí samostatně a nám stačí se jednou, dvakrát sejít a je to všechno v pořádku. Kdo děti bude doprovázet, myslím, na hudební nástroje? Na hudební nástroje to bude JV Swingers s pomocí jedné slečny ze Strážských Píšťal. Jiří, já jsem si všimla, že děti už na zkoušku přišly s úžasnými maskami. Či je to práce? No tak od začátku jsme si říkali, že to musíme pojmout jako víkendovou komickou akci. A když je to masopust, tak se dohodli i děti sami, že kdo přinese nejlepší masku, ten vyhrá. Jak sám masopust bude vypadat? Jak to bude probíhat? Tak za chvíli nás čeká průvod, kdy se projdeme kouskem Mimoně a pak žáci naší školy zahrají krátký blok, asi 20-minutový, a pak už běží masopust normálně, jak už je naplánován dopředu. Vy máte už po zkoušce, jak jsi spokojen s generální zkouškou, která právě proběhla? Jsem spokojen velmi. Tak mě nezbývá, než držet palečky, ať se zadaří a ať si to hezky užijete vy jako hráči a zpěváci, no a my jako ti, kteří se budou dívat a kteří vás budou poslouchat. Děkuji za rozhovor. Díky. Yeah.
Já nejprve oslovím hráčky orchestru. Teresko, která písnička pro tebe byla lehoučka, jednoduchá, kterou ses naučila velmi rychle a která ti dala trošku zabrat? No, písničky z Masopustu, tak nejjednodušší bych mohla říct, tak já nevím, za tenhle, nebo těch bylo více a nejsložitější asi, když jsem přišel z hospody. Co na tom bylo těžké? No, melodie. Co na to? Tak, mám tady další hráčku. Na co hraješ v orchestru? Tak já v orchestru hraju na saxofon, normálně v JV Swingers, ale teď hraju na akordeon. Jaká písnička se ti nejvíc líbila? Nejvíc, tak když jsem přišel z hospody. Kvůli slovům, anebo kvůli melodie slovům. Je krásná? Kvůli slovům, melodie. Je to taková veselá písnička, no. A ještě se zeptám, co představuješ? Pipi dlouhou punčochu. Tak a teď tady máme naše nejmenší ze zpěvandulek. Tak tady máme Kytičku. Adélko, ty jsi také nacvičovala se zpěvandulkama písničky. Tebe se taky zeptám, která pro tebe byla ta nejkrásnější? Když jsem přišla z hospody. Vidím, že tady je jedna nejvíc oblíbená. No a tady mám Čarodějnici. Teresko, řekni mi, ty jsi dělala masku sama nebo ti někdo pomáhal? Máma mi pomáhala. A jak se v té masce cítíš? Jsi pravá čarodějnice? Vidím, že máš i bradavici na nose. Jo. Tak a tady máme princeznu. Nino, jak se těšíš na ten dnešní den na Masopust? Budeš poprvé vystupovat na velkém pódiu. No, hrozně se těším moc. A kdo se přijde na tebe podívat? Nevím. Adámku, jakou masku představuješ ty a kdo ti s maskou pomáhal? Představuju pasáčka a máma mi pomáhala s maskou. A není ti trošku teplo v tom velkém kožiše? Ne, není. Tak a máme tu nejstaršího člena JV Swingers a také takovou stálici. Pane Neznale, vy máte úžasnou masku, té se musím zastavit a vím, že vám s ní nikdo nepomáhal. Jak jste se na ní vyřádil? Bylo to příjemné, to tvoření? Asi 10 minut, bylo to velmi rychlé a úspěšné. Ano, musím říci, že je úspěšné. Jak se vám hraje v mladém kolektivu? Výborně, zvlášť farenské víno, protože to jako mám takové pocitově zažité. Máte na zkouškách také lahvinku třeba u svého pultíku? To zatím šéf dirigent nepovolil ten. A možná, že si to časem zlepší. Určitě já vám držím palečky, protože k falernskému vínu to víno určitě patří. Jak se těšíte na ten dnešní den? Nesmírně. Hlavně se těším, až si budu moci sundat ten nos. Mačká vás trošku. Děkuji. Já vám přeju, ať se vám dneska daří a moc se těšíme na ten krásný zážitek.